Skupinky Tří králů budou koledovat také na Lovosicku. Tříkrálová sbírka, kterou organizuje farní charita Lovosice, tady potrvá do 14. ledna. Je zapečetěno celkem 36 kasiček. Dneska vyrážejí na Lhotku nad Labem, kde teda vlastně se budou vracet zpátky do Lovosic, ale usnadňujeme jim to, protože budou koledovat 14 dní v Lovosicích a spádových obcích, tak aby to neměli tak složitý, tak vyjedou kopec autobusem a budou se vracet do Lovosic. Mezi koledníkama, mezi dětma je velký zájem, perou se o to vlastně dneska přišlo víc koledníků, než jsme měli na plánovaných skupinách, takže jsme museli některý odložit na další dny, protože jsou zvyklí, že některý den vychází třeba naraz 6 skupinek, tak proto jich přišlo hodně. A dneska tím, že začínáme první den, tak jich bude míň a postupně den od dne to budeme zvyšovat. Koledujeme v Malých Žernosekách, v Hodce nad Labem, Čížkovicích, Lukavci, Keblicích, pak koledujeme taky v Sedlci, v Radovesicích, v Klapí. Vždycky buď to sednou na autobus, nebo je vezeme se služebním autem a do té dané vesnice, která je dohodnutá se starosty dopředu, lidi to tam vědí a vlastně odpoledne tam koledují. Dopoledne se pohybujeme většinou tady v Lovosicích a nebo v domovech seniorů a podobně, kde jsme dohodnutí na čas, že tam přijdeme. Během následujících 14 dnů skupinky Tří králů navštíví také domovy pro seniory. Poctivé Tři krále poznáte podle kasičky označené logem charity, zapečetěné příslušným úřadem. Vedoucí skupinky má také průkazku s pověřením a oprávněním koledovat. Výtěžek sbírky bude použit na spolufinancování rekonstrukce Lovosického azylového domu pro ženy a matky s dětmi.